Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u Bookshelfu, u věžby z knihy. Tentokrát jsem vzal svou vlastní knihu Poslední noc v New Yorku. No a uvidíme, co se máme dozvědět. Měl vyhřezlé oči. Asi si přečteme celou stránku. Měl pocit, že mu dřevění nohy. Šel dál, ale o poznání tíž. Uvědomil si, že je něco v nepořádku s klikou. Byla smáčknutá. Někdo stál za nimi. Někdo tam musí být a drží ji. Pavel se otočil a ukázal na bratra, ať je potichu. Blížil se ke garáži, škvíra se černala a zneklidňovala. Pavel pomalu natáhl ruku, chystal se prudce otevřít vrata a vykřiknout, co tu děláte, ale prudce otevřel dveře a vysypal se na něj ze vrat jeho otec, měl vyhřezlé oči, lano měl uvázané kolem krku a visel na klice. A mě tenhle ten odstavec v tuhle tu chvíli říká, že máme dopředu spoustu strachů a určitých představ, co se skrývá za dveřmi, co se skrývá za vraty, které jsou nějakou pomyslnou záclonou. My chodí mezi naší realitou a tou realitou za oponou. A pravda je, že my můžeme mít strach ze spoustu věcí, můžeme mít strach sami ze sebe, ze svých schopností, které se ale pak třeba ukážou jako zcela neopodstatněné, protože za tou oponou nás čeká úplně něco jiného, co bude mít zcela odlišnou energii a bude nás to konfrontovat se zcela jinými strachy. Takže vlastně my vyčerpáváme svoji životní sílu na, řekněme, neopodstatněné strachy, které k nám proudí z našeho nevědomí. A v momentě, kdy jsme potom konfrontováni s tou novou realitou, tak nám už nezbývají vnitřní síly k tomu postavit se té nové situaci, kterou tady zastupují vyhřezlé oči mrtvého otce, který se oběsil. No, já se ptám sám sebe v tuhletu chvíli, co bude ve vašem případě to, s čím budete konfrontováni. A na to se podíváme ještě jednou. S čím budete konfrontováni? Blízkal se k radosti. Fontána nabízela krásný pohled. Z hadí hlavy stříkal pramen průzračné vody. Blízkal se k radosti, k zármutku, ke strachu, k milosti a soucitu. Pavel se k němu naklonil a svlažil zbědované rty. Tady není žádná povinnost. Zdá se, že to, s čím budete konfrontováni, není jenom to, co má nahnat strach. Nějaká část strachu tam určitě bude, ale jak vidíte, je tam i ta radost, je tam ta průzračnost, je tam ta milost, je tam ten soucit a hlavně tam není žádná povinnost. Co znamená, vy už dopředu vlastně ty strachy zveličujete tím, že si na bedra dáváte víc odpovědnosti za nějakou situaci, která tu ještě není, a tím si to stěžujete. Namísto, abyste vlastně vyčkali jako otevření, co ta situace přinese, jak se vyvrbí, jak se tam rozloží ta odpovědnost a třeba ve výsledku zjistíte, že tam není vlastně nic, co byste měli udělat, ale třeba máte jenom svlažit svoje zbědované rty z toho předchozího období. Takže se zdá, že to, co se před vámi otevírá, není tak špatné, naopak bude to uvolňující a vám to dá prostor k nějakému odpočinku, k nabrání těch sil, které jste možná zbytečně vyplácali předem.
A mně chodí, že tam je vlastně hodně silně zakořeněné sebepodceňování sama sebe. Takže uvěřit v nějakou svou sílu. Chodíme ještě se podívat na nějaký chyták, který se nemusí přímo dotýkat té nové situace, ale ještě chyták na tenhle ten týden. Co si přejete? Stará dáma se pousmála a medovým hlasem, zdá se mi najednou povědomím, řekla: Vy budete asi pan Benjamin, že? Lehce jsem na to kývnul hlavou. Chytákem pro vás může být návštěva někoho, kdo vám přináší až přes příliš dobré zprávy, až takové zprávy, které vám dávají příliš velkou naději. A když si to teď vezmu, tak je tam velký rozpor, že vlastně na jednu stranu vy čekáte nějaká nadějné výsledky a zároveň se hodně víceméně podceňujete. Možná, že to má nějakou vnitřní souvislost a je potřeba teď v tuhle tu chvíli snížit svoje očekávání ve věci, o kterou vám jde, a tím se sníží to sebepodceňování. Takže tam přibude takový klid, ze kterého může vyrůst zdravý hodnocení té situace. A ta návštěva, o které se tady teď hovoří, může být tento týden a nemusí mít přímou souvislost s tím, co vy budete v budoucnu řešit. Ještě mi chodí vzít jednu informaci k rodinným vztahům. Jo, pro to, co máte vědět pro své rodinné vztahy. Džusovali si na ulici. Takže to chce víc pohody, víc takového chillování, relaxace, pohody, klídku, žádný drama. Vlastně se máte postarat o to, abyste byli v klidu a abyste šířili takovou krásnou energii uvolnění radosti, která nemusí být nějak moc jásavá, ale má být uvolněná. A ta uvolněnost potom nakazí v podstatě ty ostatní, že se na ně přenese a sníží se tam nějaký tlak v těch vztazích. Tak jo, já myslím, že takhle to stačí, no a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustý, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Edurová, Vendula, Filařová, Martina, Krydecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Vezrová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zuharová, Marie Žurková, Květa a Anna, patroni. Děkuji pěkně.